že dalšího hosta nemusíme dlouze představovat. Stačí, když řeknu pan Miroslav Zikmund, syn legendárního cestovatele z dvojice Hanzelka Zikmund. Vy jste vlastně žijete teď v Praze, zastupujete zde svého tatínka. Jak je na tom tatínek zdravotně? No tak vzhledem ke svému věku celkem dobře. Jemu bude kolik? 98 let, takže věk poměrně úctyhodný. Žije ve Zlíně? Žije ve Zlíně, nenudí se. Dělal byste takové cesty jako váš táta? Cestování mě to táhne. Jako otázku, jestli bych takovouhle cestu udělal, říkám, že takovouto cestu, jakou udělali pánové Hanzelka a Zikmund v tom roce 1947, dneska objektivně udělat nejde. Jak vypadá Afrika, to všichni ví. Jaký byl váš táta, když jste byl malý? Vyprávěl vám o těch cestách nebo bral vás na nějaké... Na dětství s tatínkem, to si v podstatě nespomínám, protože tatínek odjel v 59. a to mě byly 4 roky. Aha. Takže v podstatě já si na to moc nepamatuji, já si akorát mám takové vzpomínky na... Vlastně na ty situace, kdy oni tu cestu nějakým způsobem prostě přerušovali, dalo by se říct, vzali si dovolenou dnešní terminologii. Takže to si pamatuju v podstatě, že jsme byli v roce 1962, kdy byla taková ale přestávka vlastně na dovolené v Tatrách. Takže tam jsme šli na rysy, že to jsou vlastně takové jediné vzpomínky, protože on vlastně tady nebyl. On se vrátil v 64. roce, což mě bylo v podstatě téměř 10 let, takže určitým způsobem to rané dětství prostě... A pak? Pak si na něj jak vzpomínáte? No tak pak už jaksi zase problém byl v tom, že oni se věnovali v práci. Takže aha, dělali se v tom Zlíně. Zlíně se dělali nějaké ty filmy, že z té cesty se dodělávaly, pak se psaly knížky, korektury se dělaly. Takže vám se moc nějak jako nevěnoval, nespomínal jsem si na tátu, že by jako vám no třeba vyprávěl a tak. Takhle, ono se to dá říct těžko. Já jsem měl možná to štěstí nebo neštěstí, že jsem ty knížky četl ještě v okamžiku, kdy byly, jak se říká, jako ty první sloupcové korektury, protože tatínek si mě využil jako korektora, protože čím víc lidí to čte, ten rukopis, jo, a hledá tam nějaké chyby, které tam jsou, buď gramatické, nebo prostě typografické. Takže já jsem prostě byl jeden z korektorů a měl jsem slíbenou nějakou odměnu za každou chybu, kterou tam najdu. Říkal vám táta, čemu se máte třeba v životě věnovat? Ne. Mě v podstatě jako rozumně nechali, dělej si, co chceš, takže já jsem skončil na dopravní nebo na železniční průmyslovce v Břeclavi. Pak jsem prostě začal ještě jako študák dělat brigádnickou práci jako průvodčí. No a pak jsem se prostě pohyboval v tom drážním prostředí. Dělal jsem taky tiskového mluvčího několik let. Vy máte sourozence? Nemám. Nemáte, vy jste sám, jo? Já jsem jedináček. Mm-hmm. Jedináček. A maminka? Ta už nežije? Maminka žije. To taky patří do té, jak se říká, kategorie, do té kategorie známých osob. Byla solistkou opery Národního divadla v Praze. Aha, kolik je let? Je 84. 84. A žijí spolu ještě stále? Nežijí, ne, jsou dávno rozvedení. To už. A tatínek se pak po druhé oženil? Neoženil, tak si našel si, řekněme, přítelkyni potom ve Zlíně, s kterou prostě, jak to uváděl v tom filmu Století Miroslava Zikmunda, by hypoteticky tehdy oslavili stříbrnou svatbu. Byli prostě jako partneři, jsou téměř 30. A s maminkou se stýkáte taky? My jaksi, já žiju, vlastně žijeme spolu, protože máme ten byt tak si napůl, že jo, koupený, když se to privatizovalo. A vaše rodina? Já... Vy jste se neoženil? Bohužel ne. Bohužel? Bohužel. No, jako proč, proboha? Má to nějaký hlubší význam? No nenašla se dáma, která by si mě chtěla okroužkovat. Není zájem o mě.
Nebyl nikdy. Teďka momentálně děláte co? No, teď už žijí na úkor daňových poplatníků. Jste v důchodu? Fakt? Kolik let vy tomu říct? Jste mladší než já, tak jak to? 3 měsíce. 3 měsíce jste v důchodu. Kam se chcete ještě podívat? No, tak jako čerstvý důchodce jsem začal uvažovat o cestě vlakem po Transsibiřské magistrále do Nachodky. Což je tak právě asi tak na 3 týdny, tam a zpátky, tak by vlakem na 3 týdny, že jo? Což přece jenom zaměstnání už by dělalo trošku. Tak to dělalo trošku potíž. Tak já vám přeju, ať se vám to splní a já vám moc krát děkuji. No, děkuji, nemáte zač. Tak to zdůvěřil, děkuji moc, díky.